Natáčíme. Tak já začínám. Počkej, já se chci šoupnout. Ale dávejte pořádně na konci, jo? To je ty největší. To jsou špatný na konci. Já začínám? Tak začínám venky. Taky nechytnu. Ty čurá! Pojď, pojď. A pojď blíž. Na druhou stranu. Ne, pojď sem. To bylo malý. Dávejte si velký. Jo, protože zkusím to sám. To nesedlá. To bylo málo. Píči. Málo. Pojď jdeme na ty Tak na druhou. Počkej. Pořádnou. Kurva! Já musím dávat na pravou. Já bych měl tak, ty vole. No počkej. Pojď. Ty si nevíte. Pojď sem, stoup, já to si stoupu. No tak to dělám kurva. Pojď sem, ať to pořádně nejde. Počká na druhou vlastně. Ne, na tamtu. Počkej, Naš pojď, jo. Usta. Ne, tam tu. Počkej, to mu bylo hodký. To bylo malý, jo, tak se jo. Ty smrte, vole. Já se tím rád, že jsem tam to ještě. Ale pojď blíž, vole. Nemůže se tím stát, co to? A co ty může tě Tak může praskou žilka, ne? Jsem na nějaký žilky, vole. Ty svině! No tak to prdele. Velkou! Hej, ale ty mi dáváš větší, ty jsme. Ne, nedávám, ty mi dáváš naušnice. Máš nám naušnici, protože mi dáváš Hej, naušnici. Počkat, ne, asi nebudu. Ještě je. A mě bolí ruka, co? Pojď. Pojď, ale tak sundej tam a pojď blíž. Počkej, pozor. Ne, to zapomeň. To jsme Ne, ty mi dáváš ve sedni. No ne, počkej, já jsem se fakt netrefil, teď já pak nemohu volat kam. Ta byla dobrá. To je z toho ofirne čmeny, vole. Jestli to budu mít ráno na taxi, ty vole. To budeš. Já to prdel. Tak asi jako... Nej, tak Ne. Já to nechci mít na taxi. Ne, To skončíme, teď jsme se květla. Tak mi natá. Ne, víš to, dej mi jednu, pak já to poslední. Nebo oba dva najednou. Ne, neřík to pak já. No tě ti dáme. Oba dva najednou. Pak já. Ne, já ti budu dávat podle sebe. Podle tebe. Dej mi něco. Ne, dělej. Ty se nastat, Ne, já ti pak tam stejnou. Nedá. Dělej, kurva. Tak já si poslední užiju. Víš na to, že ti dám úplně stejnou aktivně. Dej mi první. Ne, dělej. Když to je jedno nechce, jednou to vydržíš. Jenom pořádnou. Pořádnou. Drž kurva hubu. Tak nakonec. Sladkou tečku, pojď. A já Jo? Pořádnou, ale. Ne, počkej. na druhé to nemám na teklí. Na tuhle. A nedrž tě, kurva, debile. Drž se. Ta nesedla vůbec, no prdele. Tak ještě jedno kolo, pojď. Ještě jednou. To bylo v pohodě. No, to byla Ať taková tím přiměřená, no, já jsem dělal taky. A tak mi dáváš poslední, že? Nemůžeš mi dát tohle. Ne. A z toho tu si napáně. Pár. Čekaj,
Pojď, a pojď blíž. A na konci. Počkej, pojď, já si tě nakoním. Hej, ale zase nedáme nějakou nepříliš, jako hodně velkou. Neboj se. Hej, my takovou, která... A zavři oči, prosím tě. Neboj. To by tě vypadly oči, jo. Ukaž to video, to chci vidět. Já jsem ti dal ještě malou, ty byla.